Já vás vítám v Tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. A zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že Tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, Hadonoš je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku, a pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už radní začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviel. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhan Fourage. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tu kartu chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhan Fourage. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumýt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka jsem mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když se dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Milí býci, zrození od 14. května do 19. června podle siderické astrologie. Vítejte u vašeho čtení. Já si tady domíchám kartičky a mrkneme se na váš rok 2021. Co vás tu čeká? Jako první, co mě napadlo, je oko bere, jo, ale otázka je, jak ta hra funguje, já už si to nepamatuju. Já už ani nevím, co je to oko. Ale v každém případě oko bere. Je tady řada neúspěchů. Řada neúspěchů, která je na chvilinku jako přerušená. Nebo takhle přerušená. Je tam nějaký klín, který do toho vrazíte. Poměrně dlouhý klín. A máte za to, že když se pokusíte prorazit to neštěstí, že vlastně jako... že něco jako uděláte, ale vlastně neuděláte nic, jenom jakoby plácnete do vody, rozvíříte tu vodičku. Je to zajímavý, jo? Je to jako kdyby jste byli zašpuntovaný, jako kdyby vás někdo zašpuntoval nebo zadělal do nějakého demižonu. A... nebo jako kdyby vám každý den někdo ráno zavázal kapesníky na úzel a boty svázal jako dohromady. Jo, je to taková energie. A přesto tam je něco dobrého v tom. Protože vy se můžete pak okolí jevit jako nevím, nespolehlivý, nebo nešťastný, nebo vykolejený, nebo... Vy se můžete okolí jevit jakkoliv nepříznivě, ale vlastně je to jakýsi druh ochrany. Protože vy díky tomu můžete dělat věci v utajení. Můžete dokonce vibrovat v utajení, mi chodí.
Jo, protože tu vibraci, vaši vlastní vibraci, nikdo neuslyší. Vy můžete v utajení připravovat nějaké věci. Vy si můžete v utajení dělat, co chcete. Vám vlastně život připravil perfektní podmínky pro to pracovat na svých věcech bez toho, aniž by do nich někdo viděl, aby o nich někdo věděl. A vám to dává příležitost jakési exkluzivity do budoucna. Přičemž rok 2021 a už někdy květen, červen, vy natahujete šíp do tětivy a pozor, ten šíp je s nějakým lanem. A vy ho vystřelujete do budoucna a to lano tam máte proto, abyste věděli, kam ten šíp jako doletěl a vy vlastně po tom laně za ním dojdete. A jakmile vystoupí nad obzor ten šíp, tak ho uvidí všichni a díky tomu lanu ho uvidí dlouho. A pak už nic neudělají. Pak už nic nezmůžou. Takže vaše velká nevýhoda se změní v jednu velkou výhodu. Ale to neznamená, že můžete lelkovat. Je tady setkání s milovanou osobou. Je tady, to je ještě tak jako mimochodem, to je taky v utajení. A v utajení tu je, že jste zamilovaní, že se někdo zamiloval do vás. Může to být utajený milenecký poměr, utajený vztah. A je to jako utajený ve smyslu, nemám důvod to někomu říkat, nemám důvod to někomu oznamovat. Jo? Je tu vztah, který jako roste a který má velký potenciál, který věci rovná a pomáhá dávat do pořádku. Je to velmi krásná energie de facto. Protože byť nejste stejní s tím druhým, tak dokážete vedle spolu být, dokážete spolu vycházet, dokážete si vyjít vstříc a hlavně vám to klape i v sexu. Což je co říct, protože to už je jako bonus. Tak. Ano, to jsou ty ztráty. To jsou ty ztráty. Láska a vítězství. Takže, pojďme si na to dovyložit. Jo, ty ztráty vznikají a možná už touto perspektivou pro vás nejsou nadále ztrátami. Takže i tady je jakoby vědomé se odsekávání od něčeho, co mi nevyhovuje, i od zrádců, mi chodí říct. Odseknutí se i od společnosti. A teď to je to, co říkám, jako že tam je to utajení. Jsem v utajení, nechodím do společnosti, nenavštěvuji. A je tu i nějaká osudová ztráta. Osudová ztráta. Tak, co se týká tady toho citlivého vledu vnímání té lásky, jo, je tu prostě nějaká inspirace. A tím, že jste v utajení, druzí o vás ví všechno, nebo takhle, oni si myslí, že ví všechno, neví nic. Je tady čistá láska, upozorňuji. Čistá, jakoby Bohem posvěcená. A jsou tady s tou láskou spojené cesty. A pokud to bude možné, tak i do zahraničí. A co se týká toho šípu, nebo tady máme meč, ale vlastně je to jakoby ten šíp.
Týká se to nějaké péče, klidu a klidného obchodování. Klidné obchodování. Něco jako, já tadyhle v rohu té karty vidím, jak se přitahuje ta postava na loďce těmi lany. Jako ona drží samozřejmě otěže od nějakých stvoření, ale já to vnímám jako to lano k tomu šípu. Takže tu klidné obchodování, pečující obchodování, což mi přijde, že je fajn. Dcera, to máte pozitivní oproti těm předchozím znamením. Tak jaký proces se vám tady otevře? Jedním slovem. No, budou vás hodně znervozňovat ukecaný lidi. Hodně vás budou znervozňovat chytrý lidi. A ty, co všechno sáhodlouze vysvětlují, to radši vypnete televizi, nebo si nasadíte špunty do uší, nebo se otočíte, jdete pryč. Je tu i ten důvod. Je to i ten důvod, proč se straníte společnosti. Jedním slovem, stačí, když na vás někdo promluví, možná, že i v té lásce je obsažena energie ticha. Nemusíme si spolu povídat. Můžeme spolu jenom v klidu být. Už taky moc jsme. Tak papa. Thank you.